Když se prostě nějak více zamyslíte nad během života, nad jeho smyslem, tak můžete dojít k tomu, že všechno je jinak. A platí to i o smrti. V té naší kultuře se smrti spíš vyhýbáme, nemluvíme o ní, považujeme ji za depresivní, bojíme si, je to vlastně konec všeho. Ale smrt nejenže není koncem, ale naopak může být vstupem i do něčeho mnohem zajímavějšího, do reality, která je mnohem impozantnější než v té, které teď žijeme.